No, to je pravda, ten Real ještě taky jako je možnost. No. Kdyby jako nepřišel Mbappé, tak je Real možnost. No. Nebo jako Mbappé přijde zdarma, ale co týče platu a tak, plus Osimhen bude určitě 120, 130, že jo. Takže podle mě ne, kámo, protože tam máš tam Rodriga, Endrika, plus teďka hrajou i tím systémem, že Bellingham je vysoko. Nemyslím si, já si myslím, že jeden z nich přijde a sestoupil, a stejně byl chválený, ale od, od, od té doby nikdo. A pak byl chválený jenom Runes, protože prostě se stoupil. a navíc on se ještě z druhé ligy, z <laughs> Se z toho z druhé ligy vole do třetí a chválili ho a chtěli ho dát vole do Premier League. Mm. To je skvělý. Ten asistent Guardiola, Mariska. Taky ten plešatej. Jo, klasika plešatý. <laughs> plešatý je, je dobrý. Jun je plešatý. Jo, ten různý se nepočítá. Dobré? Tak. Podětujeme. Jako já si myslím, že teďka přijde určitě úpadek, že teďka vypadnou jako z té top 4, top nebo myslím si, že vypadnou možná i z top 5. Kdo by řekl před sezónou, že na to bude Tottenham takhle po tom, co ztratili den před, uh, před, koncem přestupáku Gejna? Samozřejmě zraněných hráčů má každý klub. Chelsea si prešla svým dobím, City si prešlo, United má těž vlastně mimo Casemira a Lissandra. V minulé sezóně bez nich by byli asi na 9. městě. Normálně si idem teraz ten, ten vibe, že Aston Villa nechvírá titul. Ako neuveritelnější by bylo asi iba to, že Saruni zachránil v Championship a potom toto kámo. <laughs> No jasně, ale kámo Bruno, Bruno hraje často i ze stran, takže tam, tam bych z toho nebál, vzhledem k naší kvalitě křídel, tam bude nastupovat možná i častěji ještě. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl roskecána klasicky vás zdraví, úderná dvojice, velká práža. Ahoj, práža. Ahoj, ahoj. A dneska řekni nám, o čem si budeme povídat. Na Hero Hero se pozrieme na Osimhena, který urobil mm -hmm. taký veľký rozhovor pre, pre Mikela. Pozrieme sa... Nie. F... <laughs> pozrieme sa na vlastně takú tu tendenciu, alebo na možné problémy Tottenhamu a Newcastlu, kde sa už hovorí dos o tom, že vlastne nemusia urobiť ani top štvorku, vzhledem na zranenia, nabitý program a tak ďalej. Ďalej sa pozrieme na tvojho velkého obľúbenca Vejna Rúnyho. Mám tam veľkú, takú dobrú zaujímavosť. Fakt, že dobrú zaujímavosť. <laughs> Neapol... Vyhral na dva zápasy, už někdo hypuje, ne? Uh, Nevyhrál ještě ani jeden, to je to zajímavé. No. Každopádně, <laughs> potřebujeme se aj na Neapol a na zmenu trenéra a ještě někde. Zavrtáme, ale neprezradím zatím. Sakra, Rony na Hero, tak to zvedne něco. Já <laughs> ja, se na Hero, to je velká věc vždycky. Se práža. jak je dal Rudiger na druhé místo v Zlaté loptě. Yes, Rudiger nedoceněný borec. <laughs> Takže, Tolko Hero Hero, no a... A zároveň tam samozřejmě velko píše články. Yes, píšem články. A Práža, uděluje, zlatou Zlatu, Praža uděluje zlatu loptu hráčům, kteří si u něj Jako Haaland? tak Rudiger, ta, uma... Rudiger má stříbornou zlatou loptu. Ten byl druhý. Ten byl druhý. Ten byl druhý. zlatá lopta. To je dobrý, no. yes. dobrý yes. název. <laughs> Stříbrná zlatá lopta. <laughs> <laughs> No, takže, a ještě se tam streamují zápasy, že jo, to je taky importante. To je dost importante, s tím, že vlastně máme teraz ten international, <laughs> international break a moc toho streamovat nebude, takže máme taky takovou pauzičku, povedal by som. Mm. Mm. No a co bude teda na youtuberovi? Na youtuberovi se pozrieme na zápas City Chelsea, když máme na Discordě velmi silnou komunitu fanoušků Chelsea, kteří dominují nášmu Discordu a treba jim trošku, nevím, nechcem povědět, že skrotiť kohutiky, ale je to fakt prostě, začíná to být Chelsea Discord. Aha. Hmm, to je velmi smutné. Také modrasté, mm. povedal by som. Tak zase je vidět, že náš Discord uh, jako podporuje i týmy z druhé poloviny, že jo? Je to pravda. Proste... Že zase ví, že ne, nejdou jenom po těch top týmech. Takže to je pozitivní. Takže jsem rád, třeba tam najdeme někoho z Barny. Mm -hmm, ale to třeba tak jakože ocenit, že vidíte, že i když fandíte možná nějakému netypickému týmu, tak si tu určitě mm. najdete kamarátů. Nebo přece yes. jen to zastoupení těch popředních musí tu je, ale i si tu fakt i Tottenham fanoušika například, Newcastle, yes, fanoušika, Sheffield. Sheffield, je to tak. Crystal Palace tu má velké, velmi silné zastoupení. Ale ta Chelsea aktuálně jako dominuje, protože nějako sa vyrojili po tom získaném bode s Manchester City. Mega. Hmm? Asi tak. Ne každopádne, pojedeme seriózně o tomto zápase. Pozříme se jak na ten zápas, Pozbíráme nějaké také základné věci, nějaké fakty. A možno aj sa vlastně po tomto zápase otvorili nějaké také širšie, poviem to podtémy, či už to výkony, Gelegra, Kola Palmera, Sterlinga a tak ďalej a tak ďalej. Takže hlavně tento zápas No máme tu aj Kylian Mbappého. Takže yes. toto budeme preberať na YouTube. Krása. Tak jo. Yeah. Uh, tak čím začneme? Začneme zápasom City Chelsea. Alebo Chelsea City, aby som bol teda úplne, že korektný. Ten teda skončil výsledkom 4-4. Bol to asi, môžeme povedať, najlepší zápas tejto sezóny. Ťažko asi ho niečo tromflo. V tejto sezóne zatiaľ uvidíme teda, ako další zápasy, ale fakt toto byl zápas, který prostě jednoducho fanoušika musel bavit. Ještě víc ako zápas Tottenham, Tottenham Chelsea, kde to bylo i teda 1-4, ale víme, že tam byly ty červené karty a tak, toto bylo prostě, prostě čisté futbalové porno jako Chelsea. Manchester City se tam prostě dávali si do tých bránok, raz jeden, raz druhý pekne na striedačku, fanoušikové tlieskali do rytmu, fakt nádhera a... <laughs> do rytmu. <laughs> Také ty dvoj zmysly. Každopádně ty, taký ten tvoj pocit, keď jsi to sledoval, že čo jsi si povedal, že zopakuješ to ještě raz, možná nějaká masturbácia alebo nič také? Dost otázky. <laughs> to co si říkám teď. <laughs> uh, jako co jsem si říkal během toho zápasu? je yes, prostě bavilo, když to nebavilo, tě to... Jako já si že mě to bavilo, to si bavilo každýho, yes. že jo. Ne, tak jako zápas to byl samozřejmě jako super, že jo. A nevím, tak jako byl to jako bomba, bomba zápas, ale jako... Já nevím, co to chci říct. Žádná masturbace, já tak... prostě vlastně nic. Ne, nebyla tam žádná masturbace. <laughs> OK. Lebo já ja si myslím, že některý možno i... Aj... No, že možno by si to i zasloužilo. Uh, A když se pozeme na nějaké fakty, které se teda udělali, tak... Haaland teda už s 13 gólmi v 12 zápasoch, celkovo teda 17 vo všetkých súťažiach. Ďalej teda tu máme ďalšiu, že pre Pepa Guardiolu to bolo 882. zápas ako pre manažéra. Byl to vlastne prvý zápas, ktorom jeho tým dal a inkasoval 4 góly. Ďalej tu máme nějaké ďalšie veci, že Erling Haaland teda skóroval 2 a viacej gólov v 36 ligových zápasoch od momentu, kedy vlastne debutoval za Borusiu Dortmund, že to bolo v roku 2020. Mimochodom, nikto iný v rámci Top League samozrejme nedal viacej. Na prvom mieste Haaland, teda 36, minimálně teda dvoch, minimálne dva, dva, góly. Potom tu je Levandovský, Mbappé, Benzema a Harry Kane. Takže Haaland, hlavne páli, neuveriteľné bomby. A to by tak asi bolo všetko. Každopádně na ten priebeh zápasu, keď sa pozrieme, byl bol to velmi dobrý zápas po každej stránke podle tvojho názoru, alebo by si možno niečo vypichol, čo sa ti na tom zápase nepáčilo. Lebo my jsme mali takú debatu na Discorde, hmm. že vlastne nemohlo to být až taký dobrý zápas po všetkých stránkách, lebo ako to môže být dobrý zápas, keď si ty dostaneš 4 góly, napríklad. Hej? Alebo že pak toľko gólov. Že aký je tvoj pohľad možno na takúto debatu? Že má smysl zmysel vôbec hodnotiť defenzívu v takýchto zápasoch? Lebo jakože čtyři góly si ty dostane, to je hrozně věda a bylo tam věda individuální chyb. No pohrať. jasně to stoprocentně jako už největší byl asi ten Guardiol, že jo, jak si, jak si to zakopl o tu patu. Mm -hmm. Byl to Guardiol, že jo. Byl to Guardiol? No. Mám, mám pocit, že to byl Guardiol. Uh, hey, který strala, byl to před, tak, před golem som... Sterlinga to bylo. Mhm. Mm Uh, takže jasně, že tam byly individuální chyby a jasně, že pro ani jednu defenzívu to není dobrá vizitka, že ani pro Chelsea není dobrý, že dostali z, od City 4 góly, že jo, jako pro defenzívu. Ale naopak zase pro, pro ofenzivu pro ofenzívu Chelsea absolutní zázrak, že 4 góly dali, že jo, to je jako... Mm -hmm. To je podle mě spíš jako... Spíš než to, že si ty 4 góly dostali, tak je větší zázrak, že Chelsea 4 dala. Mm -hmm, to je asi... To je asi pravda. Na druhé straně 4 dali to toto nevím. Jo, ale tam hráli vole, v pěti. Jsem <laughs> rád, tam hráli v devětích, ale pověš, hráli v pěti. Jo, <laughs> tak trošku potřebuješ, co. Trošku to přikořeníš. Trošku to přikorení. Uh, souhlasím s tím, že jako... jako ale je také zápasy, popravdě vám, že milujem a... Moc... Je to nejlepší, kámo, jakože, jako takhle, jediný, co se tomu vyrovná, tak je, když hraje tvůj nějaký oblíbený tým a dá rozhodujícího gola v nastavení, Mm -hmm. To je podle mě jediný, co se, co se tomu jako dokáže vyrovnat. Ale jinak jsou tyhle zápasy, kde padá hodně gólů, to je prostě nejlepší, že jo? No právě, takže ono to je také, že defenzíva se velmi nevyznamenala, čak teda tak rychle si vzpomínám na ty góly, tak ten gól Akanjiho, on tam hlavičkoval úplně sám. Mm -hmm. že úplně sám, hej? jako defenzíva nikde. Edersonovo výrazeně pre, pri góle Nika Jacksona, jo. to jisté. Uh, prostě Guardiol, Volker, Diaz, jako Nehrali vůbec dobře. Hmm. To, to bylo velmi slabé na jejich poměry. A na druhé straně on tak trochu asi zapadne prachom. Hej? Že Prostě bylo to 4-4, byl to vynikající zápas. Uh -huh. OK, tak asi obranou nepochválíš, ale... A nikdo, tak, to ne, nikdo to nebude řešit. Nim to nebude řešit, že kdyby to bylo 4-0 pro Chelsea, tak by obrana si ty dostala hroznou nálož. Extrémnou. Ale extrémnou. A rovnako by to platilo možno i na, na druhou stranu, že by se kritizovala obrana alebo celkový výkon Chelsea. Ale tím, že to skončilo takým výsledkem, tak... No, tak člověk asi spomeně a, a když se ďalej. prostě, lebo ten zápas byl fakt fantastický a obě mužstva podali podle mě velmi dobrý, velmi sympatický výkon. A ak se teda pozrieme na uh, nějaké vyjadrenia, Luky, nevím, či máš telefon pri sebe, vlastně mám. mám tam citát Guardiolu a Početína. Yeah. Oni jako okomentovali, ten, okomentovali tento zápas. Guardiola. Byla to reklama pro Premier League a zábavný zápas. Oba týmy chtěli vyhrát. Nečekal bych nic jiného. Chelsea má fantastický tým a hráče, dodal uh, Guardiola. Uh, a potom Početíno. Uh, jsem velmi šťastný a. Kurva, nemám... Jsem velmi šťastný a hrdý. Potřebujeme se stále nějak zlepšit. Uh ale je to stále proces, proces nejaké prestavby, budujeme tu určitou cestu, alebo ako to povedať, prostě, že nie je to, nie je to projekt, áno, projekt, je veľmi dobré slovo. Stále sa potrebujeme, akože táto skúsenosť z City nás akože nejako posunie, to nejaká ďalšia skúsenosť a potrebujeme ju vlastne použít na to, alebo použiť ju v budúcnosti. Tak to nejako, som to zabudol preložiť do češtiny. Jo. Vidím, že stragluješ o svojou angličtinou. Yes, trošku. <laughs> Každopádně, máme tu teraz Chelsea, my máme tu stávku, že počet získaných bodov do toho zápasu s Manchester United na Mikuláše, myslím, že to je. Tak to už se asi vyhrál, ne? Nebo ještě ne? Myslím, že stále mi tam chýba ještě nějaký bodík, ale nějaké no, ty zápasy jsou, ale... nebo no. čtyři do toho zápasu s United vrátaně. A na 99% A... už si vyhrál, to asi byl velký skandál, kdyby to už teď nedali. To by byl podle mě taktiež velký skandál. Každopádně, máme tu... Ty vítězství, myslím si, že to bylo s Fulhamem, bylo to z Barley, s Barnley, vítězstvo s Tottenhamem, remíza s Chelsea. A podle mě se celkom ponúka otázka, že je Chelsea pro vás teď? Tak vzhledem jako k těm výkonům, tak, tak jo, že jo, tak jako remíza s Arsenalem ze City, ta výhra s Tottenhamem, tak jako jo, prostě porazili Tottenham. A potom tam měli ještě ty dva menší zápasy a jedno jako zaváhání, ale jakože za mě. Tá momentální série, proč je super. Uh -huh. Aby som byl konkrétní, tak vlastně oni začali tu sériu víťazstvom proti Brightonu v FLKP. Následně to bylo výhra proti Fulhamu 2-0, výhra proti Barney 1-4, remiza s Arsenalom 2-2, celkom smolná. Potom prehrali s Brentfordom 0-2, to byla taková typická Chelsea. Potom porazili Blackburn v FLKP, porazili Tottenham a remizovali z City. Navíc, když tak poznajeme na ten počet gólů, tak... Začíná možná takový pocit, že ofenzíva už ne, by nemusela být taký taky problém. Hej, prostě štvorka no, to uvidíme, ten, no. tvorka, tvorka City, ale každopádně můžeme tak jakože prehlásit, že Chelsea je z toho nejhoršího vona, jdeme dělej. z nejhoršího určitě, jo. Z nejhoršího určitě, jo. A ty výsledky jsou fakt super, to bylo extrémně těžký los a oni dělají body v tomhle extrémně těžkým losu. Samořejmě, a nedalo musíme... to pro teba očekávat protože Chelsea zatiaľ odhrála tie najlepšie zápasy práve proti tým najlepším ústvám. Že oni tam uh -huh. aj remizovali s Liverpoolom, teraz porazili Tottenham, remizovali s City, ale proti tomu Brentfordu, hej, aj remíza s Arsenalom je výborný výsledok. Uh -huh. Ale potom prehali s Brentfordom a s tými slabšími týmami. že či či práve sa si nemyslí, že OK, teraz proti velkým, dobré výsledky, lebo však nezabetonujeme to, ale uh -huh. príde nějaký menší tým, urobí tam prostě fakt pořádný prešovský betón a Chelsea zrazu bude mať problémy. No, to se samozřejmě jako může stát a je to docela dost pravděpodobný, že do té zavřené obrany nemají jako tolik hráčů, ale na druhou stranu si myslím, že to bylo i psychický, že přece jenom Chelsea si ty šance vytvářela i v úvodu sezóny, ale extrémně moc toho zahazovali. Mm. Takže víš, že si myslím, že to je hodně i o tom. Takže Myslím si, že tyhle velký zápasy jim extrémně pomůžou, ale potřebuji na to navázat. Jo, ještě, myslím, že je čeká Newcastle, United a ještě někdo. Je tam někdo slabší, je tam ještě Brighton, Newcastle a United, to jsou ty tři zápasy. Jo. No a samozřejmě potřebuji na to navázat i v těch zápasech. No. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale musíme fakt povedat, že například i ten Nico Jackson, který teda celkom pálí, tak bylo vidno, že. Ako náhle tá ofenzívna linie je nějak vyššie, či už jsem to ten Tottenham, který tam hrál s 9 hráčmi na polovici, alebo mm -hmm. aj ty, kteří chce hrát fotbal, že, že to jim celkom sedí. Yep. Že to prostě, jak ten, chytí ten mudrý Loptu, alebo ten Sterling, alebo ten Nico Jackson, jak mu to hodíš, prostě on jde. Mm -hmm. Ale s tou, s tou zaťaženou defenzívou, tam bych mu taky popravdě ještě trošku že brzdil. No? Lebo, už jsme to věděli proti tomu Liverpoolu na začiatku, a proti tomu Arsenalu, že toto jim sedí, když ten druhý tým mm -hmm. chce hrát futbal ale mám, ja mám velké obavy, že ten zápas s Newcastlem, keďže Newcastle trápí uh -huh. trápia zranenia a vieme, ako hra Newcastle, inak by sme to uh -huh. rozoberali s Johnny v našom podcaste, že z Newcastle sa stáva normálně, že Atletico Madrid. Je nesympatické mužstvo, zákerné, faulujúce. Toto je podľa mňa ich trajektória. S tým som přišel já, nevím, jaký na to, pohled, pohľad. Ale podle mňa, že, že, začali jsme ich mať radi, rovnako jako Atletico, mm -hmm. ale už teda jsou vlastně pro nás konkurenti. Už teda si nepověže, že no, tak fandí mi že by se tam dostali, lebo však pohoda, už ich bereš jako konkurentov, aspoň já. No jasně, no jasně. A už jich začínáš mať trošku viacej nerád a všímáš si, ako hrají, čo predvádzajú. Čistý smer Atletico Madrid prostě dva roky dozadu. Čisto. De úplně. Jde to, jako no, to jakoby tím směrem. ale nemyslím si, že to tak skončí. Nemyslím si, že oni půjdou dlouhodobě tímhle směrem. Protože Atletico takhle hraje kvůli Simeonemu, který je tam 20 let. Mm -hmm. Ale nemyslím si, že v momentě, kdy bude mít Eddie Howe širší kádr a i kvalitnější hráče, tak si nemyslím, že. A nebo, nebo tam klidně může být i nějaký jiný manažer do budoucna, tak si nemyslím, že by jeli taktiku Atletika Madrid. Dlouhodobě, já si to fakt nemyslím. Mm -hmm. Podle mě tam taky nábeh mají. Minimálně. nábeh mají, souhlasím. To, to teď, jako teď to jako souhlasím. A, a, možná, kdybych věděl, že Eddie Howe tam bude další 20 let, tak možná i souhlasím s tím, že by se to jako mohlo stát. Mm -hmm. Já jen dodám, že vlastně Atletico Madrid posledná období se tak javí lepší, ale měl bych z toho ještě nějaké závěry, že Simone se nějak posnul, alebo tak, ale to se je to javí trošku lepší, ale počkejme si, každopádně víme, že Atletico Madrid má dlouho ten defenzivní styl, že je úplný, že bránili ještě proti Valladolidu. já ja tím chci podat, že možno Newcastle bude bráni, že bude vždycky bránit, ale za mě proti Chelsea, tam ještě budou ty zranění. mě mm -hmm. to zavru, pojdu na breaky. Budou hrát hnusně špinavo podle mě budou hrať, lebo oni tak yep. hrajou. Mm -hmm. Prostě aj ti hráči tam přicházejí, že OK, tonali povieme to, má predpoklad byť lepším futbalistom ako napríklad Sean Longstaff. Hej. No. Ale prostě princíp je ten, že aj ten Tonali, hoci je lepší na lopte, technickejší, je prostě stále, poviem to, ako to hovoríme my, špina povaha. <laughs> Chápu. Chápu. Že to je stále hráč, který mm -hmm. vie pritvrdiť. A hrať tak mm -hmm. hnusne, odporně a oni to vedia znepríjemňovať tomu súperovi. A hrať fyzicky a neviem, no ja mám to taký pocit, že když porazí Newcastle, který bude hrát možná na ty breaky, jako očekávám po té reprezentační prestávce, uh -huh. tak... Pojďme si, OK, to by asi šlo. Mm. Já to by bylo určitě... Mm, proč pro velký výsledek? No a zvlášť pokud Newcastle bude hrát tu značnou obranou. Mhm. Uh -huh. Jo. Takže... Tam jsem si počkal, každopádně přečel si skvělé výsledky, obdivuhodné, obdivu asi až nie, aby jsme zase nic nevynášali uh, do nebe zúplně, ale určitě to minimálně začalo někde smerovat, mm -hmm. čo je podle mě po tom jaký mali, asi dobré. Určitě jako je to extrémně pozitivní za mě. Vzhledem, vzhledem na ten úvod a, a tak, takže... Takže Taký za skok mě to do přestupáku, myslíš, že Chelsea musí posilnit v januári? Lebo se hovorí o útočníkovi a stoperovi. Co znamená musí posilnit? No, jakože... Záleží asi na, na hráčích a záleží na či dostupnosti hráčů. Či s týmto týmom podle teba majú šancu uhrať, ak budeme trošku taky jasnovici, to páté místo, které by malo garantovat Ligu majstrov? Jako možný to je, i s tím kádrem podle mě. Mm -hmm. Já jen dodám, že aktuálně teda ztrácají na 5. Aston 9 bodů. Což je nic, jako. Co je, po 12 kolách, máme tretinu soutěže za sebou, no vím si, jako... si představit. Ty prostě asi to otevřu tabulku tady ještě, ale... Tak podle mě už se za chvíli podle mě nůka vyťahnu tabulku, protože máme teda mm. z po dalším zápase to už bude skoro, než skoro už bude december. To už mm -hmm. je to období, jakož 12 kvôl 13, to už víme, tak povedať, že to na tom ako přibližně je podle mě. Mňa, mňa. No, jsou pět bodů i za United, no, koukám teďka. Austin byl ještě o čtyři body výš. Mm. No, ale po, po, pořád je to podle mě jako hodně brzo, um, že víš, že prostě v, okolo, okolo Vánoc. Nový rok a začátek nového roku. Tak budeme moudřejší, kde ty týmy budou, protože ono tam těch zápasů na hrozně moc. Mm -hmm. jo. takže po nějakých těch 20 kolech už budeme budeme moudřejší. A dodal bych ještě teda, že s kvelými výkonami se v poslední teda poslední období prezentuje či už Raheem Sterling, alebo Cole Palmer. To je hráč, že mm -hmm. som nevím, či i ty, ale hlavně já jsem teda kritizoval tu cenouku 40 milionů. Mm -hmm. Zatiaľ sa ale ukazuje, že by to mohlo teda klapnout. Cole Palmer se stal okamžitě velkým obľúbencom fanoušikům zo so Stanford Bridge. Podáva velmi dobré výkony, 4 góly v Premier League, všetky 4 z penalty, teda povedať, ale nie je to vždycky o číslach, fakt jednoducho Cole Palmer to, by som povedal, tu ofenzívu ťahá, celkom to ovládol. Uh -huh. Tak je to podle těba také, že překvapení? A povíme nakonec, že ty kokso ten Palmer nakonec za těch 40 milionů, že to byl úplně, že bargain. Jo, já už se ani upřímně ne, nepamatuju, co jsem k němu řekl. Uh, mm. Jestli možná spíš lidi v komentářích s to budou pamatovat. Já tý... jsem ja to kritizoval z toho důvodu, že vlastně Cole Palmer mal podle mého názoru za sebou strašně malou minuta, mm -hmm. strašně malou vzorku zápasů. A sice mm -hmm. City, ale podle mě. Ta cenovka bola, a podľa mňa stále je taká, že možno kvôli tomu, že je z City stal 40 miliónov, hej, potom samozřejmě přestoupal si do Chelsea a tak ďalej, ale stále mm. mi to prišlo ako niečo také, že, že random 40 milionů, že ja jsem si povedal, že zo strany City, že prostě neváhaš. A ja si pamätám, že aj vlastne, keď som sa pýtal Liama a Dana, s ktorými jsme robili podcast, tak oni uh -huh. vraveli, že za Palmera 40, že prostě to berieš. Uh -huh. Hej. Hmm, hmm, hmm. Jo, Já už ne si nepamatuju právě, co jsem, co jsem jako k, tomu, k tomu říkal, takže to nevím. A kdyby to náhodou někdo uh, si pamatoval nebo to chtěl najít, tak určitě napište do komentářů. A jaká byla ta druhá půlka otázky? No, že či pro teba teda nakonec budeme ty 40 milionů hodnotit, jakože to bylo fantastické. A už je velmi dobrý nákyt. Víš, že na to, na to je prostě... Brzo. Hro, hrozně extrémně brzo, jakože to je... Jakože dobrý, teď, teď se mu daří, ve finále ale furt nedal gola ze hry a vím, že není to jenom o číslech, ale je to i o číslech. Víš co, pokud do konce sezóny dá dva goly ze hry, tak se to nebude hodnotit pozitivně a může hrát dobře, jak chce. Až tak? Kriticky? Tak jako pokud křídelník dá za sezónu dva goly ze hry, tak to přece nemůže hodnotit pozitivně, že jo? Tak ale stále tam budou nějaké asistencie, zřejmě už teda z No na dobrý, dve. dobrý, dvě. No dobrý, 26, tak jo, ale chápeš, jakože... Mm. Tak ale mladý chlapec, 20 roku 21. Jo, jako určitě, ale... Velký pek na mužstvo, povedzme upřímně, že fakt mm -hmm, hrá mm -hmm, dobré. A za mě čemu mm -hmm. může prospět, nezabudajme, že v decembri se vrací -Kunku. Mm -hmm. a enkunku. A víš, už také ty začínají ty kombinácie těch hráčů, že enkunku... Palmer, ještě Jackson, tam teda, který teda celkom pálí, že aj to by vlastně mohlo ještě vlastně boostnout toho, toho Palmera na, Ne, určitě, na jako Jednoznačně je to jako pozitivní. Jednoznačně to je, jako pozitivní. je to jedno z největších překvapení, aspoň pro mě osobně. Já jsem nečekal, že bude až taky dobrý, <laughs> přiznám se. Zatím. Já přemýšlím, kde je pro mě největší překvapení. No. Já souhlasím, že to je určitě pozitivní, ale nepřehánil bych to prostě. Mm -hmm. Víš, že ve, finále furt nedal gola ze hry, prostě, což je pro ofenzivního hráče extrémně důležité. Já souhlasím, že hraje jako skvěle, ale. No, ale. Víš, že mm -hmm. prostě, když si, já když si vzpomenu na Foudna, když začínal, kámo, tak ten pokaždý, co hrál, tak dal skoro gola. Víš, když si vzpomeneš na, na, úplně, že 18-letého, 19-letého Foudna. Ale to zase ve fungujícím City. Jo, jako, jasně, v ve fungujícím City, souhlasím. Ne, to ne, ale jakože. Tím, tím, chci jako jenom říct, že samozřejmě je to určitě pozitivní, ale je potřeba nějaký jako delší vzorek. No. Tak samozřejmě, ale máme tu jakože ten vzorek nějakých divatých zápasů a ty asi zatím jsou teda pozitivné. No, pozitivní jsou určitě, ale ne, ne, jakože není to úplný overhype v momentě, jak říkám, pořád nedal gola ze hry prostě. Mm -hmm. A já samozřejmě, co super, samozřejmě, že dává penalty, je, je skvělý, ale, ale ty góly ty, ty goly ze hry jsou prostě. Jako když to řeknu blbě, tak z těch čtyřech penalt by velmi pravděpodobně dvě až tři dali, pokud ne všechny, chápeš. Mm -hmm. A ale ty čtyři, ty čtyři góly, kdyby dal ze hry, tak to má úplně, úplně jiný vliv, protože jsou věci, co si třeba může vytvořit sám nebo výběr místa a tak dále. Takže takže to já od něj očekávám. Já od něj očekávám větší produktivitu. Mm -hmm. Herně? Super. Na mladého kluka? Super. Mm -hmm. A záleží na, záleží na jaký úrovni se bavíme. Bavíme se na tom, že je to mladý. Víš, že, asi víš co? Jinak bych to hodnotil, kdyby to byl odchovanec Chelsea. Že je to odchovaný z Chelsea, vytáhli ho z akademie a teď se mu takhle daří. Vyřekl, bomba. Ale kámo, je to hra za 45 milionů. Jo, je Víš, je jako, dobrý. Mm. Měl, měl by jako nějakým způsobem hrát. Nemůže ho brát jako kluka, který ho si teďka vytáhl z akademie a, a zrovna, zrovna se mu daří. Mm. Takže je to prostě týpek, který přicházel za jako dost peněz. No, podle mě jako, že byl drahý. Když no. přestupoval tak vždycky mm -hmm. hodnotíme to v tom momente, keď sa prestupuje. A na tu dobu bylo mm -hmm. bolo to také za mňa, že ja som si fakt povedal, že to bylo drahé. Samozřejmě teraz sa ukazuje, že to vyšlo, mm -hmm. hej, ale tak bol by som, boli, by sme veľmi takí, že by sme každý prestup tím pádom hodnotili, že oh, skvelý prestup, hej, lebo <laughs> nechápeš máko, že to by nedávalo potom zmysel to, co robíme. Takže za mňa tých 40 v tom době bolo, že veľa, nečakal jsem takú sumu a prostě z pohľadu City som si povedal, že to musia jednoducho prijať a tak to aj dopadlo. Mm. Ale ukazuje sa, že Chelsea to asi dobre vyhliadla. Uhum. A ak to funguje, a treba pochváliť určite Palmera. Jo, jednoznačně jako. Je čo podľa mňa chváliť. Určite. Uvidíme teda, na aký level to až chlapec vyťahne. Inak sám početý ho prirovnal k Angelovi Di Máriovi, Že mu to videl, no. Že strašně Takže uvidíme, ako prečo by to bylo super, keby mali v týme Takého hráča s takovou výkonností jako Angel, hej, to by bolo... a s takým workratem k tomu ještě. To by bylo fakt geniálně, uvidíme, co Palmer, ale chtěl jsem ho vytiahnout, lebo já ja jsem byl jeden z těch lidí, kteří kritizovali tu cenovku a za mi to teda Chelsea dává akože na frak. Mm -hmm. uh, jednou z nějakých ďalších tém, která sa teda ještě v Chelsea nějak otvárá, je kontrakt pre Gelegra, který vlastně v minulé sezóně už bol taký, že jeden čas je na odpis. Dokonca tam na konci prestupáku lietali za něho ponuky, boli fanúškovia Chelsea, kteří sa ho dokonca chceli zbaviť. Aktuálně Gallagher nastupuje pravidelně v základe, podává na standardní výkony, ale už tu máme takú, taký prvý varovný prst, Kontrakt mu končí o, dvě dve sezóny, rok 2025, to znamená, že vlastně tá sezóna je jediná, ale posledná, za kterou ho, ktorého môžu speňažiť. Tak uh -huh. ako ty by si ty riešil situáciu s Gallagherom? Pretože minulá sezóna bola velmi zlá, tam byly na něho velké očekávání a potom po hostování v Crystal Palace. Mm -hmm. Teraz podává velmi dobré výkony, povím to jedním z těch základných pilierů aktuálně asi, asi celé Chelsea. Zároveň za ním jsou stále hráči, kteří mu tu pozíciu môžu vzjať. Otázka samozřejmě, no. kde bude hrát Nkunku, keď se vrátí Lavia, ako to bude vyzerať a tak ďalej, ale Je tam hrozivě moc hráčů prostě. Záleží, jestli bude hrát na ty vyšší pozici nebo jestli bude hrát na ty nižší pozici. Na té nižší podle mě nemá šanci hrát, protože je tam Kajsedo, uh, Enzo a Lavia na dvě pozice. A kdyby tam měl být ještě on, tak jsou št... No, ještě, no. A... Ale, ale, i kdyby jsme Uga nepočítali, tak furt má čtyři hráče na dva pozice, což je extrém úplnej. A na té pozici, a potom... na ty výsunutější mu nevedíš? Já neříkám, že mu nevěřím, ale jestli si má jako řešit, jestli on nebo Enkunku, tak podle mě jako tam není diskuze. No. Já jsem strašně zvědavý, jak to Chelsea vyřeší. Vím, že samozřejmě zápasů je veľa, bude jich veľa, do toho přijde nějaká Evropa, ale velmi mě zaujímalo, že jako to potom vyřeší, lebo tu teraz máme, že v formě hrajícího Palmera, Enkunku, mm -hmm. s, s kterým prostě nějakou rátame, mm -hmm. že prostě to má být největší ofenzívna hvězda, Geleger s velmi dobrou formou, tak mě to zaujíma, že či to fakt bude také, že Geleger bude na z Enkunku zleva, Palme zprava, a potom, že tě bude Sterling například, který taky takyž velmi dobré. To, no problémy, vedle, ale, to, to je jsou problémy, které celkom vznikají a jsem Ale to jsou problémy, které chceš mít. Chceš. Já si myslím, že pokud, pokud by Geleger byl v pohodě s tím, že bude náhradník, tak by ho Beit Chelsea jednoznačně udržel. Je to odchované týpek, který ti zahraje jak tu ofenzivnější, jak tu defenzivnější pozici. takže Speňažitelný za velmi krásné peníze. Přesně tak. prodloužit znovu, nechat jako squad playera a, a za mě výborný squadplayer. Mm -hmm. Souhlasím, že je to asi to nejlepší, co pro mě můžeš urobiť. Že jednoducho dát mu, mu ten kontrakt, ale možná se netreba spolíhat na to, že tu Gallagher bude dalších 6-7 sezon, mm -hmm. ale keď se na to pozrieme teraz toho hradiska, že ako hrává, aký má potenciál, a že jako je peněžitelný, protože ten Newcastle by za něho fakt vysolil velké peněze, on by do to toho Newcastle právě extrémně pasoval. No masakr. Takže. Jako otázka bejt ním, no jakože otázka bejt kterým zůstal by si v Chelsea, je to odchovanec, samozřejmě ten vztah tam bude, bude jiný. Otázka, jak v dnešní době se tohle prostě řeší, že jo, že prostě nikdo si nedovedl představit, že by odešel Mount. Ježa. No. A na, najednou na jako, na jako by odešel. No. Takže to je otázka, jestli pro něj by nebylo výhodnější jít do Newcastle a být tam jako jasný základ. No. Mm -hmm. A být vlastně v týmu, který je momentálně na stejný úrovni. No. Nebo o, ně, aktuálně, o něco výš ještě, no, ale aktuálně výš, ale minimálně na stejné úrovni i třeba v následující sezóně nebo tak. No. Protože pamětajme si, a na je uh, finančně fair play které se prostě vždycky rátají, zohrávají úlohu. A víme, že prostě Gallagher má tu cenovku nula. Čiže on, kdyby vlastně uhrál krásnou sezonu teraz například, alebo další rok, dajme tomu, alebo kdyby se situace situácia zmenila, že zrazu bude fantastický enkunku láví, a zlep... Prostě víme, že v Chelsea je strašně veľa talentou, uh -huh. a něco to prostě z těch talentů raz schytá. No to, to... jasně. Prostě je tam strašně veľa hráčů. Ale Gallagher má vlastně to vynikajúce že tá, on dokáže tu finančnú fair play krásne balancovať, pretože on stál tu nulu. Jo. Čiže aj z toho dôvodu by som povedal, že nepředložit kontra pre Gallaghera by bolo prostě hrozně nezmyselné, protože on a keď ti vypadne z toho základu, alebo že prestane performovať, tak stále vie, že ten Crystal Palace z Newcastle za neho tých 50 60 vysolí. Určitě, určitě, ale prodloužit smlouvu je podle mě jako naprostá nutnost. Povinnost. A když v kádru zůstane nebo, nebo se prodá, tak podle mě je to, je to povinnost. No. Máme tu teda debatu, že či je finanční fair play problém alebo nie. Nemusíme se bavit, či aktuálně je alebo nie je, ale že to prostě může být nějaká téma do budoucna, dajeme tomu. A nechceš, aby taky hráči jako Gallagher mohli odjít odejít po cenu alebo alebo nebude zadarmo ďalšiu sezónu, čiže podľa mě ten kontrakt by sa mal riešiť a podle mňa sa aj začne za chvíľu riešiť. Asi, asi, dobrá vec pre, pre Chelsea, keď teda Gallagher tam asi zrejme bude chcieť ostať. Nemá důvod neostávat asi. No a máme tu druhou tému, ta je trošku taká, že možno netypicky bulvárna, ale podľa mňa sa môžeme na tom celkom vyšantiť. Mm -hmm. Aspoň si myslím. A většinou teda riešime tuto tému pred letom, počas leta, Alebo aspoň v januári. Tentokrát to vybuchlo už začátkom novembra. Klián Bape. Hmm. <laughs> Očekával si to však asi, když jsem to povedal, že v januári, alebo tak? Uh, já jsem nevěděl co dobu, co myslíš, ale no, tak. <laughs> tak víme, že vlastně ten, co... ten španělský teda cadena ser přišel s tím, že vlastně real Maju tam Bapeho. Mají tam být tři důvody. Jeden důvod je plat, druhý důvod je velký bonus podpisový. A třetí důvod je jeho vek. Yes. To jsou yes. nějaké dvody. Ono se celkom po také rozšířilo. Fabricio v tichosti nevyvrátil, nepotvrdil nič. Prakvapivo. Uh -huh. Protože ten začínal pomalečky fanušikom liest na nervy s tým, čo píše, ale to je jedno. Fabricio víno kedy. Proč? No, lebo odkedy Twitter vlastně speňažil ty interakce a tak, tak stal se uh -huh. z něho prostě... Ještě ti oznámí zlatú loptu vopred. Recyklácia příspěvků se zvýšila tak trojnásobně a podobně, takže <laughs> pozdravujeme Fabricia. Každopádně stále je, je to prostě... Ještě, že ho na Instagramu a ne na Twitteru. Tak ale on to robí, víš, tak všetko repostuje v podstatě, ale že začína tak trošku fanúšikov už vytáčet. Každopádně stále ty informácie má najkvalitnejšie a to už nějako neovplyvníme. Každopádně teda se s tým, že by vlastně Real mal odmietnúť. Vlastně po zápase, který hrál teda PSG cez víkend hráli proti Reyes, vyhrali 3 Bape samozřejmě s Hetrikom, tak se ho na to pýtali a povedal, že uh, minuloročné problémy letné jsou teda jakože zabudnuté, to on pýta toho novinára, jako odpovedal mu otázkou a povedal, že soustředíme se teda na fotbal, a keďže už teraz tu je strašně veľa špekulácií, uh, nechám o tom rozprávat iných lidí, robí to dobré. Že to bola nejaká odpověď Mbappého na tie na tie vybuchnuté špekulácie o ňom a o Realu Madrid. Ja len dodám, že ešte v Leky sa špekulovalo o tom, že už je dohodnutý s Realu Madrid vopred, Hej, že uh -huh. PE, že sa na to hnevá, že už sú dohodnutý a preto ho aj vyradili z kádra. Teraz vlastne čítame to, že Reál už nechce. Přitom oni po neurobili žiadnu ponu, v lete neurobili žiadnu ponuku, ponuku oficiálnu na něho. Takže takže uh -huh. rozporu plné informácie, každopádne. Uh, nevieme, tak pojďme se nějak rozkuskovat no keď tak všeobecnosti, čo, jako, je to fakt iba špekulácia, ale ako to hodnotíš, že, alebo že čo by podľa teba to znamenalo pre Real Madrid, že, že by ho nevzali? Akože ten ťah, ten krok, že nevziať ho, že dává to jako a je nějakou logiku? Nesmysl, kámo, že, absolutní nesmysl, že by on nechtěl, že je to úplná píčovina. Teď to fanoušci Realu vždycky jsou taky, já už ho nechcem za žádnou cenu. Pak je šance, že může přijít a všichni jsou z toho se hotoví. Tak každý rok stejný. No jste, a bude ale, to stejný víš, i teďka v létě. Jasné, fanoušikové, to je jedna kapitola sama o sebe, ale ono to vyšlo, že, no. jako, že klub to odmíte, že prostě je, drahý, je drahý, blbost, je drahý já, no. bude stát vela, že ho nechcou ti to jako že je to fakt iba, jako není prostě kačica, klámstvo. Absolutní nesmysl, podle mě. Samozřejmě, může se stát, že tam nepůjde, ale absolutní nesmysl, že by Real o něj neměl zájem, to je úplně mimo. Mm -hmm. Nereálný. Mm -hmm. Samozřejmě, otázka, co on si tam zase dohodl v Paříži, on možná se na dva roky prodlouží smlouvu, že jo? Je to samozřejmě možné. Víš, to se samozřejmě může stát. Ale to, že by ho Reál nechtěl, je podle mě absolutní výmysl. Mm -hmm. Prostě není založený vůbec na ničem. A ani myslíš, že ty financie nemůžu nějak zohrávat úlohu? To je pracovat... za zadarmo. No ano, ale věřte, podpisové bonusy a podobné věci, ono to bude poledná pálka. No jasně, že to bude, ale tak kámo, jako bereš hráče, který je tady absolutně jako brutální, je to jeden ze dvou nejlepších hráčů na světě, že jo, tak jako... Lebo já jsem to robil tím, tím štýlom, že samozrejme tej veci, ktorú tam oni ako tvrdia, ktorá sa vlastne šíla po nich, že vek je blbost, protože Mbappé má 24, bude mít 25 v decembri a stále to je hráč možná no, možno na 8 je. rokov, možno i na 10, závisí od toho, ako sa on dokáže, když možno straky tu rýchlosť jakože akože pretransformovať, je těžko povedať. Jo. Na druhé strane stále má koliko, tri, po 30 a stále po drtí. Právě to krásné. takže uvidíme. každopádně... Mbappé že je to hráč na 10 rokov stále, a v, v takovém veku. Najvětší mediálna star, ale do čeho mi nedá nezarýpať, že podle mě to může být v časti pravda skrz tě financie. Kámo, vůbec si to nemyslím. Mysl, že... ten, týpek, ten týpek prostě patří do Realu Madrid. Tyhle hráči se vždycky brali do Realu Madrid. Víš, že minulý rok byli schopni dát kilo za Bellinghama. To je pravda. Ale víš, Mbappé bude mít pl za... plat 100 milionů. Já vím, ale za ho kámo nabízeli 220 milionů ale, ale... minulý rok. No minulý ne, před dvomi. No, dokonce. No, no právě, ale chápeš, že odtedy se těž mohl dozmenit, ne? Či myslíš si, že v Reále Madrid na peníze se nepozera? Kámo, nemyslím si, že se nepozera, ale jako když uh, vlastně Mbappé je naprostá záruka jakoby gólů a prakticky bereš jako na 90% vítěze zlatého míče minimálně jednou. Tak to určitě. Spíš víckrát jako. Spíš mm -hmm. víckrát jako. Takže za mě, jako to, že bude mít velký plat, tak Ronaldo taky měl velký plat, protože byl prostě nejlepší, že jo, s Messi. Stejně jako Mbappé je nejlepší s Haalandem. Samozřejmě lidi teďka hypou Bellinghama, chápu, krásná pohádka. Ale Bellingham prostě se nemůže rovnat Haalandovi ani Mbappému dlouhodobě. Je to prostě nesmysl. Mm -hmm. Takže... Lebo Takže jako, jako jak, vším... Já si to těž myslím, jako že se mi to zdá divoké, také nereálovské. Mm. Ale si vždycky povím, že při těch financiách my nevíme reálně. No jasně, hele, může se stát, že dostali finanční problémy teďka jako finanční problémy, vďaka to nerobili bulvár. Neznamená to, že idú krachovať alebo niečo, ale prostě že No, jasne. To se samozrejme Je to fakt to hodné. Mm -hmm. mm -hmm. Toto mi také prišlo, že OK, že k tomu by som celkom veril, alebo mm -hmm. že to by mohl byť, že to je za mňa jakože dôvod. Že prostě fakt zhodnotíš, mm -hmm. že s tým platom, s tým so všetkým bla, bla, že to je extrémně veľa a může to byť v budúcnosti nějaká záťaž pre ten klub. vymyslím si. Mm -hmm. ja. To si poviem, ako že nečakal by som to od Realu, ale poviem si tak prostě tak to vyšlo, tak to je prostě OK. Asi nemajú alebo nechcú. Ale jako ten dôvod s vekom a s tým, to mi přijde ako hrozný nezmysel. To úplne mimo. Totálne. Mm -hmm. Bape, 24 ročný Bape, v 25, že by si jeho nechcel podpísať zdarma, ako dať mu kráľovský plat, ale podpísať ho mm -hmm. zdarma, jakože akože najlepšieho hráča, jaký tu je, dostupný, mm -hmm. Ťažký nezmysel. To je absolutní blbost, že jo? Jako... Ťažký nezmysel. Ale, přiznám se, mě by po těch všetkých rokoch nepřekvapilo, kdyby Mbappé ostal v Peže. A to mě taky ne, že jo? To mě jako ve finále taky ne, protože se zas dohodnou na dvouletý smluvě, že jo? Mm -hmm. Souhlasím. To, jako mm -hmm. to se samozřejmě stát jako může. No a jinak podotkněm, že Šmacajko podal jakože dobrý komend a podal, že vlastně nejmarsil 25, k do Peže za 220. Ako víme Real P, že jiný klub všetko, ale ale. Uh -huh. Nej, takže to stále je prostě hráč na na dlouhé roky s velmi dobrou marketingovou západou. 25 je extrémně mladý, že jo. Zároveň zkušený. zároveň marketingová hvězda, je ve všem prostě brutální. Souhlasím. Prý je na jako Každý by vzal trti. Bapeho, každej. Každý. Hmm. Každý klub, který Uh, kam by Mbappé chtěl, tak by ho chtěl i ten klub. Absolutně každý na světě. Je úplně jedno, jaký má v týmu hráč, jako tam má. Každý by chtěl Mbappého. Souhlasím. Vy si představíš, že by ještě někde mohl jíst? Kamu, kdokoliv na ně bude mít peníze a kdo, kamkoliv bude chtít, tak jako reálně, neexistuje žádný klub na světě, kde by nebyl uh, hvězda. Víš, že v City by se o to dělalo s Haalandem. Ale Reálně všude jinde by byl on největší hvězda a tahoun toho týmu. Uh -huh. Takže jako úplně, ka, úplně kamkoliv, jako kde mu budou ochotný dát takovýhle plat, no. Podle mě jako je reálná potom jenom Premier League už, no. Nic ne. Tak skrz finance, jako zřešil se ten Bayern, že jo, ale kámo, Bayern mu nedá v životě takovýhle prachy, ne, podle mě. No jasně, že ne. To je podle mě uletno. Strašně se mi páčí, co napísal Klikos, že, představte si, že by šel bape do United, za tři roky bym bape odcházel do Turecka za 20 milionů jako totální Deadwood. Ty pičo, no kámo, já bych se možná. to je kámo podle mě, já bych to moje nedivil, kámo, že u nás by neuspěl ani bape, vole. <laughs> Minulé si povedal, že vlastně United byl jediný tým, který by vlastně vyhorel pod Guardiolom. Jo. <laughs> prostě United je jediný tým, kde by Mbappé si pokazal kariéru a skončil v turecku někde v Zagala ta 29. Ty krávo, no. To by bylo masakro. Ale jako, prekvapilo by tě to? Ne. ani já. Je... já si to úplně představit, že Mbappé v United 2024 leto a posadí ho Elanga, který se vrátí. <laughs> <laughs> Ale zaslouženě, dodám, zaslouženě ho posadí. Lebo bude aspoň behať. Bape se na to hmm. prostě vykašle, pověže, že on nebude behať. <laughs> Takže, chápeš? A rok no, 2027, Galatasaray, 29 ročný Kylian Bape, odchádza jako Deadwood yeah. do turecké ligy. To je hrozný. Kdo to samozřejmě potom ovládne? <laughs> jo, no jasný. Ještě je budu, budu s Icardim ještě drtiť tam. Icardi <laughs> Legend. Icardi Legend. Takže ale aby sme to zhodnotili mm. a ja nejakou tak Ja som tiež toho názoru, že za mňa je to že nezmysel a priznám sa, ak by to vážně Real urobil, že ho nechcú a majú na něho peniaze, tak za mňa Real Madrid prehrál na plnej čiare. totálně No je, A celá La Liga na plnej čiare hlavně mm -hmm. Celá La Liga by úplně úplne na plnej čiare, protože to by už bolo pre mňa kritické pre La Ligu, keby nezískali toho Mbappého. Oni ho musia musí ho získat. Už tu máme i koláž Mbappého v drese Galatasaray, to si odložíme. To blží, <laughs> do dalších do ďalších, uh, sezon, alebo rokov. No a pojďme teda na poslednou tému, kterou je teda z části dá sa podle Liga Maestrov, kde, kterou my, uh -huh. my tak málo kedy komentujeme, protože úterky útorky stredy se hrá, podcasty se pondelok, ale nedá se mi to nevrátí, protože máme tam jeden taký, že horucí topik, a to je vlastně náš milovaný, nenáviděný Manchester United, který vlastně prohrál s kodaňou 4-3, po tom, čo vyhrávalo se 2-0. <laughs> Přišla tam ta červená karta na Markusa Rashforda a následně teda otočka, vyrovna, navýšenie bruna, zase otočka kodaňi, skončil teda 4-3 pre kodaň. Aktuálně jsme teda v Liga Majestů na čtvrtém místě. K tomu, aby se postupilo, potrebujeme vlastně dvě výhry proti Galatasaray, s kterým jsme prehrali, a s Bayernem, s kterým jsme těž prehrali, a je to Bayern, vo vynikající forme, aspoň co se týká teda výsledkou, aby jsme byli nějako korektní a spravodlivý. Tak, čo ty hovoríš na to, co United predvádza v Ligě majstru? Za mě osobně to je neuvěřitelná hamba. neuvěřitelná hamba. Ej, tak kámo, ono to není v ničem jiný než v Premier League. Jediný rozdíl je, že v Premier League nějakou haluzí vyhrajem ale ty výkony jsou naprosto stejně příšerný i v Premier League. Jakože ty, ty jsi teďka nedávno sdílel tu na, na fotbale tradičně to, že posledních pět zápasů jsme první, ne? Posledních pět zápasů, jak se bavíme o forme, United na prvom místě v Premier League s 12 bodmi, druhý Liverpool 11, třetí City s 10 bodmi, čtvrtý Arsenal tiež s 10. -timi. Ale ano, za posledních pět kol je United na prvom místě v zdravě vás, šampioni Anglicka. No, ale, ale reálně, kdyby za těch posledních pět kol měli dva body, tak nikdo nemůže říct vůbec nic, protože ty víkendy jsou naprosto příšerný. Ani jeden zápas nebyl, že bychom vyhráli dominantně. Ani jeden. Zase. Ani jeden. Ani proti Lutonu. Ako vím, Luton remizoval ani s Liverpoolem, ale hrát doma proti Lutonu a vyhrát 1-0. Nevím. <laughs> Mně to přijde slabé. Já bychom čekal víc. No, jasně. A ještě to ani nebylo nějak tyhle, jakože by to bylo, že jeho extrémně moc zahozených šancí a jedna 0 výhra, víš co. Mm -hmm. Jo. Takže takže tak, no, takže za mě jako je to absolutní tragédie, jako jak v lize mistru, tak v lize jako celá tahle sezóna je úplně příšerná. Výsledkově to paradoxně není tak špatný. Uh, nebo minimálně v té lize. No mě ale... to špatný, jakože v ligi, jakože můžeme se teda bavit o tom, že jaké jsou výkony, ale hmm. my jsme jakože ako já chápem, na Aston Villa strácame, které, alebo na Tottenham, strácame 5 bodov. To nie je prúser. Hmm. No jasný, na Arsenal 6. Či... Jo? Na Arsenal 6. Hej, a to Tottenham hovorím, že OK, pred tými dvomi prehrami boli jakože vysoko, ale stále radíme třeba, že majú fantastický úvod do sezóny, hej. Aj keď teraz dvakrát uh -huh. prehrali, ale stále si hovoríme, že wow, ten Tottenham, a my sme reálně jakože 5 bodov za nimi. V tomto smere sa veľmi asi sťažovať nemůžeme, ak fakt budeme pozerať iba na počet bodov. No ale herně je to, to naprosto příšerný. Jako herně je to reálně jako cokoliv mimo sestup je, je jako, jako nadstavba. Hmm. Jako herně to je úplně nejvýš 15. místo. Úplně nejvýš. Souhlasím. Jako Takže... Za mě je to jedna z nejhorších sezon, a když jsem zažil od odchodu Fergasna. To týká předvedené hry. Jo, asi jo. Je to fakt tragické. Já nevím, že se těch tragických sezon měli hodně, takže to se těžko vybírá. Jestli jako bylo lepší tohle, nebo tehdy pod fanchálem. Alebo možno pověm, je alebo možno poviem, je to sezóna, po které jsem nejvíc. alebo zatím najviac zklamaný. To jo, to protože z, lepší. To byly ty, oče ty, jo, ty, očekávání byly fakt velký. Těch příšerných sezon už bylo víc, <laughs> ale tahle ne je taková... Rátač. No, ne, už ani se nepamatujeme, ale ale teď... Uh... kopad na hubu. No, tak, no, že to očeká, o ty očekávání byly úplně jinde, no. Uh -huh. No a když jsme se vrátili k té Lige Majstrov, tak co vravíš na to? Lebo za mě je odpověď jednoduchá. Já jsem vlastně, jestli ještě to teraz pamětám, jsem vlastně se vracel z USA, už jsme vlastně mali nějaké 5 zápasů po... za sebou, alebo kolko v rámci Ligy, alebo 4, a už jsem byl taký, že jsme viděli, že už je to tragédia. A už jsem kamošom rozprával, že ty vole chlapci, tak ten Galatasaray to bude ještě peklo s vami. Takže uh -huh. tam som očakával reálne, že by nás mohli potrápit, ten Galatasaray. Ale že my budeme mít problém s Kodaňou a že s nimi raz prehráme a raz uhaluzíme výhru 1-0 doma. Tak to je příšerné. Uh -huh. To je skandál. Ale reálně prostě můžeme zhodovat, že my se ani nezasloužíme být v té lige majstru. Absolutně. nic prostě. No, vůbec. vůbec. Ani v evropské, jako zatím po těch čtyřech kolách, ani v evropské ligi. Hmm. Jako teoreticky, čistě teoreticky, by nám stačila jedna výhra s Galatasaray a remise s Bayernem, ne? Asi ano. Ale to záleží už na ostatních výsledkoch. No jasně, no. A a, a... My bychom museli porazit Galatasaray a pak by musela Galatasaray remizovat s To už je asi moc, ne? To už taká ta typická slovenská postupová kalkulačka, kde už ráta všechny premenné a snaží se nějak najít něco. Ale... Velmi zlé. Vyhrát dva zápasy to je škandál. No hlavně kámo s tou Kodaní, to je úplně největší jízda. Že prostě jedeš a dvoj zápas s Kodaní skončí 4-4. No. to je neuvěřitelný. Jakože to je neuvěřitelný. A to ještě vole, nedali penaltu. Teďka my jsme mohli mít jeden bod, kdyby ona no, nechytil no, penaltu jasne. V No jasne. Je jeden Bez výhry. Bez výhry v Ligi Maestro by se mohli být. To je Go. ve skupině, kde je Kodaň a Galatasaray, ty vole. Prostě Galatasaray, to je banda vysloužilých týpků, který jako už byli vyčpělí a tak skončili v Evropě. Nebo jako v těch top pěti ligách. Mm -hmm. A pak je tam koda, která prostě tam vůbec ani nemá co dělat, že jo. Ty by tam měli být někde v konferenční lize a měli by rádi a místo toho jsou tady druhý ve skupině. <laughs> Ale <laughs> jsou lepší jako my, takže jsou tam asi zaslužení, jakože no oprávněnější jako my, když to nám takto povede, chápeš? no. aby jsme zase nebyli taky kritický v hej. Ne, jako, určitě. Samozřejmě budeme třeba trochu pozitivní, ten hák se stal vlastně Nejrychlejší manažerom který získal 30 Premier League vyťaztěv. Gratulujeme. A potom budeme trošku negativní opět, aby jsme to nekončili pozitivně. Uh, Casemiro a Lisandro jsou out do konca roka. To je super. To je velmi dobrá zpráva. Určitě nás to všetky těší. Uh, a z Varaného se stal náhradník. Varaný náhradník, ano. S taktických dôvodov, stále teda. Yes, to je velká taktika. Velká taktika. Yes, Kámoni, už co bylo nejlepší, střídání Oj za Mounta. Což padl gol na 3-3, super. Mhm. zajímalo, co, tady, co tam jako bylo za taktiku v tomhle. Mm. Já ja, čekám, přiznám je... se, na jeden moment. Okay. Posaděně Rashforda, že kedy jste na to odhodla. No. Já Rashforda miluju. Je to jeden z mojich najľúbenejších hráčů v United. Ale... Už vidíme, že i toho Anthonyho dokázal posadit. No, což je zázrak. Ale... Markus, aktuálně to už je hrozné presluhovanie v základné jedenáctce. Ale že extrémne. A on na každý zápas. Každý zápas. A to ne, aby jsme možnosti mali nějaké lepší, lebo vidíme, či tam hrá Garnáčo, Antony, Pelistri, Colin, Cetě, Je to tragédia. Ale už jsem asi vo fáze, že už len čekám na to. Už len fakt čekám na to, lebo to, čo predvádza Marku. To je asi úplně jako jedno, tak jako jestli tam bude hrát uh, Rashford, je, jako já upřímně chci, aby tam hrá radši ra Rashford bez formy, než jako kojiny tam vlastně může. No jasně, tak dobrý. jako tam klidně zkusil. OK. Ale... No, koukal snad na ten zápas s tím Lutonem teďka? Jo. A nehrál Rashford hru vpravo, nebo hrál Garnáčo vpravo? Ježiš, ani. Protože oni hráli spolu, mám pocit, že... Já si teďka nejsem jistý, ale mám pocit, že hráli oba. Já, jsem Já na si pamätám Rashforda napravo. Já jsem to pozeral, ale přiznám se, zaskočil jsem na to otázkou. No, protože hráli oba. Toku... ano, hrali hráli oba, hráli oba. oba. Rashford, Hojlund, Bruno, Garnacho. Jo. Mě zajímalo, jestli byl vpravo, víš, ten Garnacho. Vpravo, dobře jsem vpravo, vpravo, jo. Právo byl Rashford, dobře si pamatám, jo. Uh -huh. Tak to už podle mě je jako velká změna, protože on celou sezonu prostě hraje na levo, vpravo jako dobrý není, že jo? Uh -huh. Takže to, že podle mě byl přesunutý na pravou stranu a vlevo dostal šanci Garnáč, už je docela jako velký, velká změna. Velká změna, jo. Oba výkon podprůměrný, to už je druhá věc. No, jako Garnáč má taky hroznou sezónu, jako to. extrémně hroznou. To je příšerný. Extrémně to je hrozné, to je hrozné, čo on předvádza. Je možná ani to jedna versus jedna nejde. To je na tom to nejhorší. To, nechápu, no. to je na tom to nejhorší to je hodně random. No. To je velmi random, velmi random. A vlastně stále čekáme ještě na informaci o tom zranění Eriksena a o zranění Hojlunda. Protože ten se taky zranil a to už smrdí velkým průserom, přiznám se, protože co my chceme robit v útoku s Marcialom? netuším. <laughs> U náš ofenzíva Marciál, Antony. Rashford. No, Jo. To bude jakože velká věc. Tak z rohu jedině, že bychom dali. <laughs> z penalty. No nebo. Mm. Já ja se přiznám, že... Já Prost... jsem ja tak jakože zamyslel asi před tromi týždňami když jsem viděl Marcela no. nastupovat na hřiško. No. Že vlastně... Jak jsem tento týpek udržel posledné dva roky? No, tak Lebo my se to nějak neriešili, má... prostě, že přijde útočník. tak ono tam nemáš moc co řešit, on má prostě plat 200 a ten mu v životě nikdo nedal, nechce jít níž. Ale jim se ani neriešil nějaký odchod. Mi... Hmm. A on končí u slova teďka už, ne, po sezóně, ale. On je predaložil? Nebo má... Ty vole, kámo, to mi neříkej, že jde on Marci, ale by slovo už bylo fakt vrchol, ty vole. Vážně mu končí? Jakože má úplně... Kámo, já se jdu podívat, jo, ale ty vole, doufám, že už mu končí ta smlouva, ty vole. Já už to pozerám tak že mu to bude rychlejší. Kámo, končí, ale má opci, a mu predlží. Kámo, neříkej, tomu nemůžou prodloužit všechno. Kámo, já úplně, no. No ale, ale princip je Kámo... ten, že jsem se fakt na tím zamyslel, že bychom celé leto riešili vlastně útočníka, jednotku, přišel Hojlund, ten si v Premier League goly nedává, ale jsme s ním relativně spokojní, s tím, co předvádza. A já jsem potom si tak zamyslel, no. že vlastně, že proč to vlastně ostal Marsil, ale vlastně, že proč jsme ji řešili druhého útočníka? Vždyť když se pozveme na a poslední dva roky a teraz, jako, čo on tu robí ještě vlastně? Já jsem si to až teraz uvědomil. Chápu, že... No, tak jako to co už to dělá? To, to se jakoby řeši... A tak o tom jsme se bavili i, i v, i létě, že prostě nemáme druhý útočníka za toho Hojlunda, že jo. O tom jsme se bavili v létě, jenomže očekávání bylo takový, že když to nepůjde Hojlundovi, tak půjde do útoku Rashford a bude Garnáčo hrát zleva, protože bylo očekávání toho, že Garnáčo bude výborný, že jo. Mm -hmm. To ale nikdo nečekal, že Garnáčo bude v píči a, a pak ještě, že bude v píči Rashford. Já tam mm -hmm. ja. ja, dodám, že máme tu Takže... už krásné komentáře na typu, že třeba zobrať Igala v januári. Yes. Jinak byl velký favorit, já se přiznám, já jsem ho mohl hrozně dát. A... Jo, no. Backhurst a mě hra Weghorst? Kámo, Weghorst alebo Martial? Weghorst. Weghorst, all the way. Všetkými desetimi a ještě by som aj platil sváču okay. zdarma. Kámo, jednoznačně bych mu mazal rohlík kráno. Kámo, klidně. Fakt. Weghorsta, okamžitě. Máme vzít Ronska. Kámo, chcel by si Ronska? Ale otázka fakt na teba, že ako hodnotíš odchod Ronska po roku? Teraz je rok někdy. Ale tak vzhledem k tomu, že se potřebuje nějak posunout a že není náš vrchol teď, tak to dává smysl, že jako šel pryč. Mm -hmm. A vzhledem k jeho chování a tak, protože kdyby přijmul tu roli, že nebude hrát každý zápas a nedělal by problémy, tak já jsem nikdy nechtěl, aby Ronaldo odešel. Mm -hmm. Já měl jediný problém s jeho chováním. Jako výkonnostně jsem s ním nikdy neměl problém s Ronaldem. Souhlasím. Takže... Ako, ale ja to priznám tak, že akože, ja som bol samozrejme, ja som bol jasne, že po tom, čo urobil, že odišiel jasne za. To, to bolo známe. Ale priznám sa, že podľa mňa by Hojlundovi práve brutálne teraz sedelo, kdyby tam mal toho Ronska. Uh -huh. Prostě on by nebyl ta star, možno by hrával, nebyl uh -huh. nebol by ta star, nebol by ten 19 roční kluk, o ktorého sa čaká, že s 9 gólmi za Atlantu bude ťahať United. Uhum. A mohl by popri ňom akože hrávať možná aj, ako, Samozřejmě aj, Ronaldo by musel ísť dole s tými očakávaniami jeho hrácími a tak ďalej. Ale, že tak... to tak... nikdy nestane právě proto. No jasne, ale... Alebo dobré, tak když nie Ronaldo, tak kombinácia dajme tomu s jako jsme sme mali jeden, jeden čas. Pamätáš si to? Jo, tak to by bolo skvělý, Brutálne. Kámo, to, bylo to bylo brutálne. Prostě má dvojicu, že fakt ten... Henry Clarkson. <laughs> Henry Clarkson, <laughs> prostě tak. A vedle něho má toho Holunda. Úplně jinak to vyzerá. Ale my tu máme Hojlunda, uh -huh. který má 19 rokov, ještě nedal dokopy ani 20 gólov v seniorském futbale, je náš útočník číslo jedna, a potom vydane ho, jakože Kaur za něho je Martial, a to je úplně v prdeli. No jasně, no. Ale podle mě právě se očekával jedna, jednak jako ten rashford byl podle mě ten plán toho, že že bude v útoku hrát když tak on a garnáčů bude chodit zleva, no. Mhm. Uh -huh to myslím, že byl plán a zároveň mě, ten, i ten plán jako dával smysl. To, že už jsme neměli pravý křídlo, to už je jako další věc, že ví, že, tam prostě byl problém. Ale co se týče levýho křídla a útoku, tak já jsem s tím byl jako spokojený, když jsme šli do sezóny, protože jsem věděl, že prostě jsem chtěl prostor pro, pro Garnáča a ani jsem neočekával, že by měl nějak Marcial hrát. ale to, to napadlo vlastně, že jsem pozoril na toho ale jak tam nastupil, si, Nepamětám si ani, kámo, kdy jsi na naposledný gól vlastně. Hmm. Nepamětám, kdy jsem tě akože chválil. Že když jsem si povedal, že wow, že dobrý výkon od ale si na taký zápas? Kámo, tak to vůbec nevím. A to, to, to už je jakože aj rok asi. No to asi. Já možná během toho roku nějaký dobrý zápas třeba měl jeden. Ale že Víš, nevybaví se mi tak, že ty vole, tak jo Marcial, že ne, mal tam, ja nevím, sériu dvou dobrých zápasů, víš, jaká séria to <laughs> <laughs> jako <nepamätám> si na <laughs> to. Jak Chelsea. Jak Chelsea, víš, séria. Nepamätám si, že možná tam jeden hmm. nějaký vyskočil, ale ani, normálně, já ja fakt, když se na to pozdějím teraz, já ja se samozřejmě pýtám, že kámo, čo ty tu vlastně robíš? Tak kámo, vem si jeho angažma v sevě, tak jako kdo potom jeho angažma v sevě by ho chtěl, že jo? Kámo, když přišel do Sevy, jejich rozpočet je asi 115 korun na rok, ty vole. Absolutně nemůžou nikoho kupovat, protože vole, nemají vůbec žádný peníze. Není, tam jako konkurence a přijde, přijde tam vole Marciál a, a, jednak tam prostě na začátku hraje úplně tragicky a pak ani nehraje, ty vole. Mm. Tak kámo, jako když nehraješ v Sevě, tak co chceš dělat potom v Premier League? Já to tam, že ta Sevě nás potom o rok vyradila v Evropské lize. No kámo, nás poraží Kodaň, vole, to není <laughs> žádný znamení že A podle mě i, v té kodani by střídal Začal bych hrát. Začal bych hrát, ale po roku, ale po roku, Jo, to je, jak Rooney v Evertonu, ten taky na začátku hrál, pak zjistil, že je Ale jak ten Bape, to United dobře máme vlastně celou tému, proběhli jsme teda Chelsea, Mbappého a United. a budeme vlastně pokračovat právě tím Rooneym, <laughs> na hero hero, to je tak v rádkosti samozřejmě a potom se pozrieme hlavně teda na rozpad alebo na možný rozpad Newcastle a Tottenhamu v rámci Premier League, respektive při Newcastle Ligi Majstrov pozrieme se na Neapol, nový manažer vyšel krásný rozhovor o Simhena a máme tu potom ještě nějakých saudov takže toľko teda hero hero verzia No a Luky, nevím, píšeme tam články, streamujeme, Co ještě? Yes. Píšeme o Chelsea, meetable kluby. Yes, a povídáme se na Discordu. Kámo, yes. ještě a ukončíme to tady, klikl jsem s Hero, jeho komentář. Kámo, nejlepší kombo je Fred a Martial. Jeden běhavej a nešikovnej, druhý neběhavý a nešikovnej. Takzvaně líná prdel a podavač obladečku. Velká věc. Velká věc, no. Ale cením kombinaci jeden běhavej a nešikovnej, druhý neběhavej a nešikovnej. to je velká věc. Ale vlastně, když spojíš nešikovného, či když spojíš nešikovného s nešikovným, tak je má vzniknout šikovný, ne? Tak většinou bývá. No. Hm, tak můžou zkusit hrát zase spolu. Kde kam šel Fred? Do Fenerbahče nebo kam to se, ne? či, ano. Kámo, Marseille skončí v Turecku, uvidíš. Možná stálku, ale za mě Já jsem v Turecku, a ne, nebo že byl za vzal někdo ze Saudu, a to asi ne, ne. Já skoro se potom týkám francouzské ligy. Kámo, tam nepůjde že ne, skrz plat. Myslíš? Ako já vím, jako že on má doložku, že keď vyhra za tu loptu, že, za, že, zaplatíme za neho velké prachy, ale podľa on si už asi musí uvědomit, že tú zlatú loptu nevyhrá. Takže s byšel pra... no, co... by šel dole a podle mě Turci ho... Ne to jo, ale, ale jako v Turecku by dostal ranec pořád, že ho? Turci platí dobře. Yes. Asi a v Saudské by dostal taky randál, Kámo, ale, jako... ale který z těch manažerů z sáska, ho zobral? musí tam mít nějaké slovo. Já ja verím, tomu, že tam mají aspoň nějaké slovo tý manažery, že koho chcú do toho týmu, ne? Jo, asi jo. <laughs> <laughs> Já to ukončím Kámo. lepším komentárom Klikosa a pak to už jdeme na hero. Fred rozleje 4 z 5 káv. Marcela se na tu roznášku rovno vysere. To je tak krásná definícia toho, kde se nachádza Manchester United, že to je Klikos, děkujeme, ideme na hero. Klikl jsi si král, vole. <laughs> Takže tak, díky, vidíme se příště, ahoj. Na kafe, čau tě.